Pane doktore, paní Železná, vy máte krásné vinařství poblíž Mikulova. Je to více práce nebo koníček? Je to více práce nebo koníček? Práce. Koníček. My nejsme nikdo z Jižní Moravy. A přesto jsme se tady hodně zabydleli, bych řekl, a hodně, no zabydleli. Když si třeba doma chcete otevřít večer lahev dobrého vína, shodnete se? Neschodneme. Ne. Zásadně ne. Zásadně ne. Já jsem bublinková, já mám ráda velmi naše sekty, suché. A manžele kabernetový. Já jsem kabernetový. Tady si je to, jsou to skleničky, u mě je to zpravidla jedna lahev vína. Ano, říkám to pyšně, prosím, říkám to pyšně. Takových těch 6-7 deci pro muže v mém věku je úplně ideální. Je to, víte, lékaři to předepisují, co pak máte dělat. No. A vy máte malou dcerku Esterku, po kom je? No to je docela těžká otázka. To je těžká otázka. Ona je jedinečná. Ona je někde tadyhle uprostřed. No. Ona je tvrdohlavý rohatý beran. Takže není jako já, víte, já jsem takový velmi schovývavý, já jsem ryby, takže jsem introvertní, nepovídavý, takový do sebe uzavřený. Ona je beránek, takový hodně zatvrzelej. A pane doktore, vy už máte dva dospělé syny. Mm-hmm. Liší se nějakým způsobem ta výchova, jak jste vychovával no ty syny a jak dnes vychováváte Esterku? No je. Tak zaprvé, tehdy jste nějaké mládě, které si pořídí dítě a je celé ustrašené z toho, že má vlastně nějakého živého tvora. A ten živý tvor teda brečí, a kaká, čůrá a má nějaké potřeby a je nemocný a teď je, aby neumřel a aby nespadnul a tohle to všechno. Najednou vlastně přeskočíte 1,5 generace a máte opět to dítě, ale už jste poučen celým tím životem, vlastně si to už jenom neuvěřitelně užíváte. Ale neuvěřitelně.